A teďka zavolejte. Haló? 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 Já si všechno syslí, veď, Karlíku. Táta je vodonož. Nosí vodu. Já mu můžu kousnout? Chci to taky napít. Herkules. Ano, Herkules. Herkules. No, a musíš ho odhodit asi ne. Opatrně, tak a stačí. A už nehážeme, jo? Tak, Kája tě hlídá, ano. Nechceš ruku od Káji? Kájo, děkuju, jsi hodnej. Kája, ty ruce v kapsách. Kája, čeká. S tě opruju se. Kája, dobrý. Děkuju.